I don't want a lot for Christmas, Christmas. Takže čus, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát to bude video o Vánocích. Vlastně ne o Vánocích jako úplně o Vánocích, ale o Vánocích na Stylecraftu. Takže o tom, co se bude dít o Vánocích na Stylecraftu. Takže Vánoce se opět hodně rychle blíží, takže my jsme přemýšleli, co pro vás letos na Vánoce na Stylecraftu nachystáme. Napadlo nás spousta verzí a já vám teď řeknu, na co se tady můžete těšit a co se bude dít. Takže loni to bylo trošku jiné. Loni totiž se jednalo, kdo si pamatuje, jsou to již druhé Vánoce Stylecraftu, kdo si pamatuje i na Stylecraft, jak byl loni o Vánocích, tak to se jednalo tak o 100 slotový server v té době, nebylo tam ještě tolik hráčů, tím pádem jsme mohli udělat úplně krásný event, s kterým jsme uspěli u všech a líbil se všem, že každý si pod stromeček do truhly mohl napsat své přání a o Vánocích bylo vyplněno. Bohužel vzhledem k tomu, do jaké velikosti server za ten rok vyrost, tak tohle už bohužel nemůžeme udělat, protože bychom o Vánocích nedělali nic jiného, než vyplňovali truhly. Takže za to se vám omlouváme, ale letos to bude trošku jiné, protože přece jenom jsme větší server a nemůžeme si dovolit takovéhle eventy, s kterými je tolik práce. Ale i přesto jsme se rozhodli, že na Vánoce bychom vám chtěli připravit něco pěkného, aby se vám ty Vánoce líbily. Takže na co se vlastně můžete těšit? No, první je samozřejmě Build Event 2013. Vánoční Build Event 2013. Build Eventy 2013 už byly dva a tohle je poslední, rozhodně už v roce 2013 další nestihneme a je vánoční. Čím bude samozřejmě zvláštní, jak se do něj přihlásit a všechno ostatní vám vysvětlím za chvíli. Takže doteď jste na obrazovce viděl jenom nějaký obrázek, teď už tam uvidíte, teď se můžete kouknout na obrazovku a uvidíte tady, já vám tady ukážu, jak postupovat, když se chcete na ten Build Event Christmas 2013 přihlásit a co k tomu všechno potřebujete. Takže pokud se chcete Stylecraft Christmas Build Eventu 2013 zúčastnit, tak klikněte, jděte na web www.stylecraft.cz, který je mimochodem taky, jak vidíte, předělán do vánočního režimu, aby nám to všechno nahodilo tu správnou atmosféru, jako to je ve všech obchodácích a všude. Takže tady klikněte na sekci soutěže a eventy. Je to jenom soutěž eventy. No a tady už vidíte Christmas Build Event 2013. A tady je přihláška. Tak, já vám teď řeknu podmínky a co hlavně je pro ten Christmas Build Event důležitý. Takže každý hráč smí zaslat pouze jednu stavbu, tak to je jasný, to bylo i u předešlých videí eventů, myslím, že nemusím nějak extra vysvětlovat. Stavba musí mít vánoční motiv a to je hodně důležité. Na to vás chci v tomhle videu hodně upozornit, protože nejedná se o klasický vlastně build event, jaký byly doteď, takže tam nestačí poslat jakoukoliv stavbu. Nepočítá se, když tam pošlete tentokrát třeba hrad. Protože to nemůže být hrad, protože stavba musí mít vánoční motiv, takže aby to musel být nějaký úžasně vánočně vyzdobený hrad. Prostě musí se to musí to mít nějakou souvislost s Vánocemi. Jo, takže prostě třeba já nevím, co můžete postavit, sněhuláka, vánoční stromeček a tak dále, zasněženou krajinu, nějakou vánoční vesnici, sochu Santy Klause, já opravdu nevím, ale musí tam být, je tam ta podmínka, že to musí mít vánoční tématiku, aby to nebyl ledajaký build event, který skončil asi před pár dněma, v podstatě skončil normální, tak tenhle se bude týkat opravdu jenom a jenom Vánoc. Takže vás prosím, posílejte pouze opravdu pěkné vánoční stavby, u kterých si myslíte, že mají šanci na výhru, aby to nebylo zase zaspamovaný a jsou opravdu vánoční. Hlavně tam nechceme vidět nějakou stavbu, která nemá s Vánocem nic společného. Vyhlášení eventu, Build Eventu 2013 vánočního proběhne symbolicky 24. prosince, tedy přímo na Vánoce, takže přímo na Vánoce se objeví večer výsledky na štědrý den.
Tak, ceny, první místo je sponzor, tady máte v závěrce, nebo ještě možná něco lepšího, že to možná změníme, tak kdyby to bylo to něco lepšího, tak vám o tom ještě dám asi vědět, ale zatím tam berte sponzor, druhý místo VIP plus navždy, tady si to můžete přečíst, to tady teď nebudu číst, ty ceny jsou stejné, jako byly v tom normálním build eventu, takže si myslím, že rozhodně nejsou nějak chudý ty ceny. Tak, a teď jak vyplnit přihlášku. Je to jednoduchý, takže do prvního řádku tvůj nick, napíšete svoje jméno ve hře, takže abych tam napsal Goťák 99 a napsal bych tam, jak se jmenuje rezidence, ve které je stavba postavena. Tady vás strašně chci upozornit na to slovo rezidence. Nechci tam tentokrát varpy, ani, já nevím, něco jiného prostě, ani žádný homey, prostě si tam opravdu tentokrát jenom jména rezidenci, jak to není zmatek. Takže vy se podíváte, v jaký rezidenci je vlastně stavba a napíšete tam třeba, že je v rezidenci Christmas. Jo, třeba je v takové rezidenci. A co má stavba představovat, tak tady máte, že to může být například vánoční vesnice, vánoční stromeček nebo sněhulák, tak my tam napíšeme vánoční stromeček. Tak a takhle jednoduché to je, napíšete jenom jméno, jak se jmenuje rezidence, ve které stavba je a co stavba představuje, pak klikněte na odeslat a my už si vaši stavbu prohlédneme, rozhodneme, jestli stojí za to a jestli ji umístíme na nějaké z příček. Tady mám vyběhne, že svoji stavbu jste úspěšně přihlásili a bla bla bla. No, to by bylo asi všechno k Bultementu. Tady vidíte, že Bultement prostě bude, ten už jsem slíbil jakou dobu, ale přece jenom jsou to Vánoce, takže jediný Bultement, no sice je to pěkný, ale není to asi úplně to, co jste očekávali. Takže samozřejmě u jediného Bultementu za celý Vánoce jako eventy rozhodně neskončíme. Takže, teď poslouchejte, co se bude dít dál. Doporučuji vám hlavně sledovat tuhle tu sekci soutěže eventy v tom vánočním čase, tedy od 1.12. do 24. nebo do toho 30.12. No, pak už bude zase Silvestr, takže to už zase bude to zvlášť video rok 2014 Silvestr, taky budou určitě mega oslaví přes noc na serveru. Na to se taky můžete těšit. Rád bych udělal nějakou obdobu takový noční Saturday party. Nevím, na jak moc se nám to povede, kolik z vás bude třeba moc přijít, ale o tom tady teď nebudu mluvit. Teď se to jedná Vánoc, takže opravdu jenom o Vánocích tady teď budu mluvit. Takže tady tu sekci sledujte v tom vánočním čase a tady v tom probíhající pod tím Bullet Eventem se začnou objevovat další eventy. Já vám teď nechci úplně všechno říkat, o co se bude jednat, protože všechno není jistý. Ale řeknu vám, že naplánovaných a připravených je víc než 15 eventů, který se v tom vánočním čase odehrajou. Samozřejmě budou tam i úplní klasiky, jako parkoury, možná nějaký PVPčko a tak dále. Dáme k tomu i nějaký vánoční livey, uvidíme. Ale možná by tam mohla být jedna absolutně mega věc. Ale k tomu potřebuju. Teď vám tady tři věci můžu říct. Jednu ne úplně. Nechci vám všechno prozrazovat, ale protože něco je takový v postřehu, že budete zrovna ve hře a v překvapení, takže tady teď nechci všechno říct. Jedna suprová věc by se mohla povést, to musíme jenom doufat. Totiž to nezáleží na mně, ta věc. Já jsem našel jeden úplně bezva plugin, který by se vám na Vánoce líbil. Já to teda řeknu, je to úplně úžasná vánoční dimenze, kde se candy canes generují, dárečky se tam generují, prostě dárky, chodí tam vánoční mobové, generují se tam vánoční stromky, je to úplně epic plugin, ale jelikož my teď máme tu vlastní upravenou verzi 1.7.2, tak, aby jsme tam měli ty itemy, tak nám to crashuje, protože ty vánoční mobové mají v ruce cake, který není 1.7 jakoby jako bloku podporovaný. Tím pádem to crashuje. My budeme pracovat na tom, ten plugin nějak překódovat a snad to stihneme. Kdybychom to nestihli, abyste se těšili, tak se vám teď strašně omlouvám. Ale já strašně moc doufám a budu dát do toho všechno a budeme se snažit, aby ta vánoční dimenze ještě za pár dní přišla. Já bych byl rád, kdyby do toho 10. prosince byla na místě, protože pak už by to zase nemělo cenu.
Takže já doufám, že tohle bude. Strašně moc bych si to přál. Jo, bylo by to super, doufám, že to tak vyjde a věřím tomu. Další věc, kterou vám tady teď můžu prozradit, je... Co? Je další věc, kterou vám tady můžu pozradit. Něco jsem chtěl říct, jo. Jak víte, tak ve hře na spawnu, nebo tak víte, no to je jedno, na spawnu, jak je prostě spawn, tak tam jdete rovně, já teď nechci jít do hry, ono už já tady jsem v tom tolku, a nebo víte co, já se přesunu do hry a ukážu vám to. Tak jo, já vás vítám v Minecraftu na Stylecraftu, teď jsem se sem přesunul, protože vám tady chci ukázat vánoční stromeček. Máme tady dole dárečky a tady se budou odehrávat další dva eventy, o kterých vám teď povím. Zbytek, jak jsem říkal, vám řeknu už někdy jako příště. Ne, příště, já vám je neřeknu. Vy je uvidíte na soutěže eventy a nebo je potkáte ve hře. Takže v ten adventový čas tu stránku sledujte a hlavně buďte co nejvíc ve hře. Když budete ve hře, tak máte dost reálnou šanci, že ten event zrovna stihnete a zrovna, když vy budete ve hře, tak se nějaký epický event odehraje. Je to možný a taky to není zaručený, ale to už je vedlejší. No, prostě bejt ve hře, sledovat stránku. Určitě eventy chytnete, určitě jich bude třeba přes 20, bych si troufnul typnout. Určitě ještě něco vymyslíme. Podle mě by to mohlo být super. No. Co se tady bude ohrávat? Co jsem vám tady vlastně chtěl říct? Tady na tom kmeni nejspíš, nebo někde tady předtím, bude taková cedulka. Na ní bude Christmas a tam bude, myslím, že datum. Jo, asi jo. A vždycky, když na ní kliknete, tak vám to teď v tom adventním čase dá každý den dáreček. Dárečky by se teda měly dostávat od 1.12. do 24.12. Jenomže zítra je už 1.12., jak vidíte, tak tu ještě stále žádná cedulka nestojí, protože se opět jedná o plugin, který byl ovšem připraven ještě na ten loňský rok, loni jsme ho měli na spavnu, ten adventní kalendář, tu cedulku, hráči se tam vybírali odměny. Ale letos, no, prostě se to, ten plugin zase musí na tu 1.7 rychle překódovat, takže doufejme, že už zítra toho 1.12. můžete se sem podívat, jestli to už bude cedulka v době, kdy už vy na toho video koukáte. Tomuhle bych věřil víc, že se to povede, že ten plugin není zase tak těžký, ale otázka je, třeba bude nějaký problém a nepovede se to, takže neslibuju to na 100%, ale tak na 80% se tady objeví cedulka, na kterou si se můžete chodit každý den klikat a dostanete nějakou random odměnu. Čím samozřejmě budou blíž do Vánoce, tím se ta odměna bude zvyšovat, takže první bude nejmenší a 24. bude mega. Takže, to je tak. No a další event, no to už v podstatě není event, jako zakončení tohohle z toho vánočního času, vánočních eventů, no vlastně ono to ještě nebude úplný zakončení, že se třeba něco bude dít 25. a různě, to ještě nevím, ale jako v podstatě takový symbolický zakončení vánočních eventů a začátek silvestrovských eventů, ty budou drsnější, doufám. Tak tady pod tímhle stromkem se 24.12. tedy na Štědrý den objeví někdy ve večerních hodinách, opravdu hodně v pozdních večerních hodinách, protože já chápu to, že rozhodně tady nikdo, včetně mě, nebude přímo o Vánocích. A takže prostě tady se ty věci hlavní budou dít až jakoby po té večeři, tak každý jde někam, že jo, tak já nevím, třeba v 10 by se to mohlo odehrávat, jo. Si myslím, že o Vánocích byste neměli mít problémy, že většina lidí kolem té 9. z toho srpnu odchází. Tak já si myslím, že o Vánocích byste tu mohli být normálně, obzvlášť potom o Silvestru, no tady už budeme, to tady eventy budou začínat v noci, ale tak to už je jedno. Tady pod tímhle stromečkem se někdy v pozdních hodinách na Štědrý večer objeví asi truhly nebo to nějaký dárky, do kterých budete lézt a tam prostě já vás všechny, tady bude zakázaný move a já vás v určitou hodinu všechny naraz vypustím k tomu stromku, no a tam budou schovaný dárky.
schovaný různě tady, prostě budou, možná i různě po spavnu, čestky s dárkama i pod stromečkem všude a tam budou třeba i kity a tak dále a vy prostě toho 24. se rozběhnete a budete hledat dárky. To bude asi úplně hlavní zakončení těchto eventových dnů. No, takže to bude zase z Minecraftové části všechno. Já se přesunu asi zpátky na web. Takže jo, takže já jsem vám asi už řekl všechno, co se týče toho vánočního času na Stylecraftu, takže určitě můžete možná čekat vánoční dimenzi, 100% se přihlašujte povedený stavby do Build Eventu a hlavní, co dělejte, buďte co nejvíc ve hře, ať nachytnete co nejvíc eventů ve hře, protože ne všechny budou zveřejněni na stránce, některý budou taky menší, nebo některý prostě budou překvapení a objeví se jenom ve hře v určitý čas a nebude o nich nějak předem oznámeno, ať jsou prostě jenom pro ty hráči, co tam zrovna budou. A spousta eventů by mělo být zveřejněno tady později v té stránce soutěže eventy. A tady pod tou přihláškou se budou psát další eventy. Takže jo, takže můžete čekat možná tu dimenzi, určitě čekejte ten advent pod tím stromečkem, tu cedulku a možná ještě další věci. A co je úplná tutovka, je build event, do kterého se můžete povedený a hlavně stavit s vánočním motivem přihlašovat. Takže já vám děkuju za zhlédnutí tohoto videa, doufám, že se vám líbějí naše vánoční nápady a to, co jsme na Vánoce se budeme snažit vymyslet a hlavně, že budete spokojení na konci Vánoc s tím, co jsme vymysleli a s tím, co se na sedu událo. Nemůže to být zase takový jako loni, ale ono to za loni nic extra nebylo, to byl jeden event s vyplňováním dárků, teď to v podstatě bude víc, když to tak vemete. Takže já doufám, že se nám to co nejvíc povede, ty pluginy nám hlavně vyjdou a budu se na vás těšit na Stylecraftu. Takže více info na www.stylecraft.cz/soutěže/eventy, myslím, že by to tak mělo být, ta cesta ne, soutěže/eventy a prostě na webu stylecraft.cz, IP serveru je tedy mc.stylecraft.cz. Takže já se na vás budu ve vánočním čase těšit a zatím čus.